Hezký večer, vítám vás u Showtimeu. Dnes začneme tak trochu jinak, konkrétně terapeutickým sezením pro eroticky závislé, na kterém se setkává 5 mužů. Terapeutka je žena a budou se tam dít podivuhodné věci. To je nový český film Pánský klub, který měl včera slavnostní premiéru a my jsme tam pochopitelně nemohli chybět. 1. červen patří všem dětem a jak se tak traduje, většina mužů je dětmi celý život. To nám tak trochu potvrdil i zpěvák Adam Myšík. Dnes večer na Prima Coolu uvidíte další díl show Výměna aut. Na závodní okruh tentokrát vtrhne Patricie Pagáčová a můžu vám prozradit, že ta blondětá holka to s auty docela umí. Kdo jiný než Jaromír Jágr by se měl starat o své zdraví a udržovat se v dobré kondici? A protože to celý život dělal, tak ví, co jeho tělu dělá dobře. Když ne on, tak mu poradí jeho Dominika. No a teď se rozhodl podělit se s námi o svoje zkušenosti. Tak více motivační závěr jsme si snad už ani nemohli přát. Tak hodně štěstí vám všem v tom, co děláte. A ať máte hlavně v těch chvílích, kdy to bolí, dostatek vůle a trpělivosti. Protože právě v těch chvílích, jak se říká, se láme chleba. Hodně štěstí a pěkný zbytek večera.